jmenuji se David, jsem kamarád ženicha a nevěsty a připravil jsem si pro vás krátký projev. Na Lapačí pár let zpátky přišel na svět udrnáč. Hedva s Jankou netušili, že to bude velký hráč. A ještě to měl z domu jen kousek, na fotbalovou parku natrefil. Běhání však nebylo nic pro něj, rád se proto zakotvil. Každým rokem na prázdniny na sídliště zavítal, u babičky s partou kluků mládí svoje užíval. Hokej, fotbal, sem tam kino, samozřejmě cigára. S výlubkama to tehdy byla paráda. Talentu měl skutku mnoho, i ve filmu exceloval. Co by detektiv Hrmosvodce s Terminátorem pravděpodobně vrátil. Ano, známe ten film. Další roky nabyl rozum, šla už Pokémonová partička stranou. Holky, pivka i kořálka, Pavlí zkrátka neměla vybranou. Každým rokem pivovaru konají se slavnosti, Pajcek s partou popíječů zapíjel své starosti. Večer letěl, kluci zmizli, nastal tak čas odchodu. Z nenadání, jak šel v bráně, potkal brouďatou osobu. Naša měla nohu v sádře, on byl štramák, těžko se mu bránila. Bez velkého přemlouvání po pár drýcích na totální hladilo. Do loty se padli i hned, pár tvořili spanilí, na ostrojské první dovču dost žhavě si užili. Příští léto do Chorvatska, pak zas dovča na Krétě, Selkomu jsou zkrátka kluci asi hodně ve vatě. Nabídečka s miláčkama i nějaké památky, hlavní trumf pak ale Pajcek vytáhl ze své přihrádky. Všechno měl on promyšlené, za fontánkou poklekl, na ruku prsten bez váhání, další něžně naplekl. Se svatbou si dali na čas a přece jsme se dočkali. Já vám to ze srdce přeju, abyste spolu na dosmrti zůstali. Závěrem se teda dodat, bývá oběma ještě jednou povínčovat. Ať vás všichni rádi mají, a vy spolu jste byli vždycky šťastní. Super! Mladec!